Počkej, kde oni měli ty dveře? Tady, že jo? Jo, to je ono. Tak, tady už nejsou, díky bohu, takže zavřeme za sebou rychle. Když jako asi jim to bude divný, že jo, že se najednou z ničeho nic tady u nich zavřeli dveře. Tak, tudy se nedostaneme, takže musíme zase zpátky. A kruci, no, písek, vole, to jsou nervy tohle z toho. Tam musí dopadnout každá hra, proč tady nemůžou lítat jednorožci, ty vole, nevím. Jdem dobře, asi jdem dobře. Ale to za chvíli zvítí tohle. Linku. Ole honku. Ahoj, chyběly mi tvoje streamy. A tak je tady, máš znova. Každopádně lidi, budou vycházet videa na YouTube, takže kdybyste chtěli, můžete koukat i na YouTube, nebo mi tam respektive nahodit, nebo zahodit odběr. A no, budou tam videa vlastně ze všech hororovek a tak dále a tak dále. Hele, krucinál to nejumprem asi ne. Já jsem se posral a já jsem najednou rozsvítil tu baterku, nebo respektive ten, tu kameru a ten týpek najednou, hehehe, jsem tady. Ale ještě, že tam byl jeho ksicht a ne no, to dole, co má, že jo, to je jeho přirození. Myslíte, že to jumprem? Hele, jdem to zkusit, OK? 3, 2, 1. Kde to? Kde? Co ti jebe? Moje kamera! To byla jediná možnost, jak vidět do hajzlu. Vrni se! Dámy a pánové, ženy, muži, lidská zvěř. Jsme v prdeli, já nevidím ani na krok. Jak připojím je ve tmě, potřebuji svou kameru, jako ta, co mám dělat teďka? Dobrý, asi očividně musíme jít teda dolů. No a vyhýbat se tmě, OK, no. Okidoki, ty vole, taky nezvyk nemít kameru do háje, ale když bylo někde temno, že jo, tak jste se tak jako vyndali kamerku, rozsvítili si noční vidění. Tentokrát už to bude trošku jiný, no. Je si zvykat na... Co to je? Tady někdo dupal. A jsi v Číči? Haha, to jsem teda v Číči. To je taková Číča. Ale... Jaký hajzlíky, jo? Koukem, někdo bude platit dost velkou sumičku za vodičku, ty vole. A dobrý, jdem dobře. Vypadá to, že jdem dobře. Ono to propadlo někam do toho spodního patra, že? Ta kamera, když jsme jakoby koukali, tak to prolítlo těma tou škvírkou, no. Kdyby se to mělo někde tady nacházet. Co hraješ? Hele, hrajeme Outlast. Karolínko, děkuju za dvě růže a Gumpa, Gumplary, děkuju taky moc. Kate, děkuju za růži lepší a za 10 Michaele. Michaele, díky Míšo, díky. Tak, uděláme kuk sem, kuk tam. No a jediný podle čeho teď půjdeme, jak jsou blesky, kruci. Ta kamera, já vím. Šmejt. Ty mi říkáš, ta kamera, jako ty ta kamera musí být někde tam. Někde tady musí být tak. Haló? Jseš hodnej? Jseš hodnej? Mo, tak z tebe fešák teda nikdy nebude. Tak vypadá dost zničeně. Já pak ale nevidím! Asi jdem dobře, ale. Jdem dobře, podle mě, musíme jít dobře. Doufám, že jdem dobře. Nevím, CZ, díky za sledování. Či vidím? Přece vidím kameru. Díky za sledování. Díky za follow, nevím. Prosím, že jo, že je to ona. Proč ji nemůžu sebrat? Jo, dobrý. Máme jí. Dámy a pánové, konečně zase uvidíme i vet. No to ses podělal. Zdráme. Já nevidím. Zavírej a utíkáme, utíkáme, bim.
bereme nohy na ramena, zráme tady odsaď z toho temného, hnusného místa. Tak, tady doleva. Asi nepamatuju tu cestu, kruci. Nevím, tady tudy nebo tam tudy. Takhle se na mě vyřídí dav šmejdu. Tady někde to mě musí. Jo, dobrý, už to vidím. Tak to bylo hodně ochlup, teda, abych řekl pravdu. Tápek mi akorát škrtnul patu u nohy. Tak. Já kdybych tam byl, já kdybych tam byl v realitě, tak by ze mě letěly hovna vodopádem. Kámo, ty vole, asi bychom to měli podobný. Já bych se pochcel, posral a potom, nevím. Potom bych tam asi taky nějakým způsobem omdlel možná. Psychopatickým stylem. Jinak děkuju za 15 lajků. Díky, díky. Bože. Neboj Vejny, nakupy jim prdel. Jo, kámo, jasně, cápci mají v rukách ty čenože, ty vole. Mají úplně totálně svraštělý ksichty. Je jim všechno jedno a já jim mám nakopat prdel, jo. Tady jediná možnost, která je, tak je utíkat. Utíkat. To je Forrest Gump simulátor. Tak. Každopádně dostali jsme se tam, kam jsme měli. Teď je jenom otázku, jestli to vyjumpnu nebo ne. A vypadá to, že jo, takže let's go. Tak jo, jsme zpátky. Děkuju moc za sledování na Twitchi, díky za follow. No to je kurva něco. No to teda kurva něco je, díky za 1500. Máš krásný stromeček, děkuju, no ale za chvilku bude muset jít z pokoje pryč. Když teda, jak já se znám, tak bych se ani nedělal, jestli ten stromeček tady uvidíme i v létě, ok? Já jsem jako trošku bordelář, no. Takže uvidíme, no, uvidíme. Tak, skvělý, to by bylo. Hele, dobrý, důležitý je, že máme... To ti jebe! Důležitý je, že máme tu baterku, nebo respektive tu kameru, ale... Jako počkej. Počkat, ty vole, jako jak to mám jumpnout? Jako, kdyby to bylo v realitě, tak tam na to prkno nešloupnu ani náhodou, ok? Myslím tady tohle sto, jo? A asi tudy, že? Jasně. Takhle. Že je hodnej? Jste, že je hodnej? Běž tam na to prkno, nejdu. Ahoj. Jediná cesta ven, jediná cesta. Co? Má jenom jedno oko, krucina. A ještě si ho zakrývá. A ty máš hnusný zuby, jo. Ach jo. Jak víš, že nejsi pacient? Hej! To byla past! Ten jedno oko mě totálně ojebal. No a dobrý. Tak to je asi jediná fakt cesta. Dáme pomalinku. Polehonku. To řek, jak víš, že nejsi pacient? Tyba, kdyby viděl občas moje streamy, tak zjistí, že pacient jsem, tyba, dost velký. Tak, prošoupneme se tady mezi těma dvouma skříňkama, neboli komodama. A budem postupovat dál. Venku chče jak z konve, ale v tomhle tom stavu bych byl radši nade. V tomhle stavu bych byl radši na dešti, ty vole, než tady v té budově. Ale dostali jsme se do hlavní zase budovy, který jsme byli úplně na začátku. Teď jenom se vy... Do prdele! Ne! Zamři! Kam se mám schovat? Lidi, kam se mám schovat? Jsi mě viděl? Ne! Dělej doleva. Do šachty. Ve suchu se nemůže dojít. Vidíte? Je v hajzlu. Je moc tlustý na to, kámo. On by se neprošel. Ty jsi usral, ne? Nebo co to bylo? Já jsem slyšel nějaký šouk. No nic, ale serem na něj, kámo. Kudy se neprocpe, jak je silnej. Mám nějakou mrtvolu. A teda doufám, že je to mrtvola, jako. Dobrý, jdeme pokračovat.
Tak, ukládání. Skvělý, jsme úplně na začátku. Jsme úplně na začátku. Teď je jen otázka. Je foťák nějaký? Kudy jako má mít? A už to vidím, dvířka. Mě jde odeřít. Prkínka, já přes tu kameru vidím úplný kulový, jak je rozsekaná na sračky. Hele, já to vezmu asi zpátky tudy. Tomčalo vlastně, dneska je tady, dneska je to tady divně klidný. Se posral. Je moc tlustej, ale je no. Jí moc mekáče. Tak, skvělý. Jdeme Ano, mám vám říct, že klíč k božímu domu je v divadle. Za světlem, v divadle za světlem. Musíte vidět na film. Tam nechal kartu. Dobře? Přátelé! Děti! Potřebuji vaši pomoc! Neste! Ano, jdu, už jdu! Co jim jebe, hej, takže já musím najít, co to tam bylo, získej klíč od rekreačního sálu. Dělá, kde ho mám jako získat, krucinál? Říkal něco za světlem, jdi za světlem. Tak dobrý, tak půjdem za světlem, tady je vidět, že někdo byl dost zraněný, kruci. Kulečníček, ty vole. Je tady moc mrtvo, no, na to, aby jsme si zahráli třeba ve dvou. Tak, podle mě jdeme správně. Tady je zamčeno, bohužel. Marťa si děkuji za sledování. Díky za follow, vítej mezi náma. Hochu jedna hošata. Jo, v divadle je ten klíč, říkali, no jo, psychiatr. No to je kurva něco. To teda kurva něco je, 111, díky za parfém, Michaela Kohn, děkuji za 13 růží a jdeme pokračovat. A samozřejmě děkuji za těch 1500 lajků, těžce vydřený, který si naklikal, nebo naklikal. Kruce, ale jdu... Jo, jasně, my se ale musíme proplazit, nebo jít tou škvírou, chápu. Ahoj, vejny, nazdar Army for Jongo, čego? Hroně asi díky za sledování. Potřebuji poradit, jak začít streamovat na Twitchi. Kámo, jako na Twitchi je to dost těžký, no. A věřím pravdu, tak Twitch je jedna z těch nejtěžších platform teď za poslední dobu. Kde jako si získat nějak diváky, no, ale poradit. Ale jak chceš poradit? Stáhni OBSko, zapni stream a uvidíš. Uvidíš, buď se ti bude dařit, anebo ne. Má sešitou hubu, buď moc mluvil, nebo já nevím. Takový druhý já. Ne, hele, sešili mu hubu, ale umí na klavír pěkně. O tom ani tralala. Tak, tady je nějaká elektronická sračka, to řešit nebudem. Hello, je tu někdo? Je zas tma jak v ranci. Ale jsme v kině! Jsou mrtví nebo ne? Kámo. Dobrý, jedna mrtvola, druhá, tři. Výstupní rozhovor zaznamená 27. prosince 1985 v Los Alamos, Nové Mexiko. Bezpečnostní prověrka... Ahoj, Čego! Čego, pamatuješ si mě? Hroňa si... ...vydal follow teďka, ne? Do záznamů se vůbec nezasahovalo? Žádný podvod? Ale jak to řekl ten cápek, jdi za světlem, že? 33 jste zaznamenali 3 případy spontánního krvácení. U 6 testovaných subjektů se začaly rozvíjet mozkové nádory. Ano, bitvy ukázaly, že nádory byly čistého olova. To je zabilo? Umíte vysvětlit, proč... Mrtvola, další, je to tady samej zdechlej! Mám svou teorii. Člověk, hej kámo, i ten policajt to odsral. No nic, hele, cápek nám řekl, ať jdeme za světlem. Jdeme za světlem, OK? Tak, prolezem to tu. Někam volal před chvílí. Musíme najít Wernickeho, jediná cesta. Odkud mluví? Tak ty skřínce není. Tak co to jako... To mělo být, tady někdo teď před chvílí promluvil vedle mě. Hororová pro mě je na nejlepší epizoda 4. Ale tak já se na to potom mrknu, OK? Lidi mi to pošli i na Instagram.
abych na to nezapomněl a mohl bych se na to mrknout. Tak, máme tady další spisy. Číst nebudeme. No co taky nemáme, tak. Open the door? Samozřejmě, že zavřeno. Takže musíme najít jinou cestu. A ta cesta vede vrchem. Dle mého názoru, takže pomalu a jistě pokračujeme. Petr Sýkora, díky za sledování, Péťo. Zdravím tě. Asi vítr foukal. No jasně, že vítr foukal. Ale to je klasika, to já si taky vždycky říkám, jo. Když se něco děje, třeba byl jsem sám doma, byl jsem venčí. Kurva to prdele, co ta kamera šajní, tak. Já vždycky říkal, pane bože, to byl asi vítr. Tak, tady máme baterčičku. Bereme. Hej, brácho! Já chci dovnitř! Dobrý. Takže opět hledat jinou cestu. Tak jo, já s tím mám problém. Někdo šel, čata. Ten správně. Tam vezmeme ten klíč, ale teď je jenom otázku. Či jdu vůbec správně, to je ta otázka hlavně, ale asi jo. Podle mě tudy přelezeme, pak přeskočíme tam rovnou na ten balkónek a v té místnosti to sezbíráme, ale to je, co to bylo za čárka? Proč zdrhal? Proč vzal čáru, o co mu šlo? Jo, teď by se to asi měli jumpnout. Dobrý, jde to, let's go. To se jako lehce lek. Máme klíč teda od třetího poschodí. Na třetím poschodí nají otce Martina, ok? Takže půjdeme za tím knězem. Tady koukám, že někdo to dost nepříjemně odsral. Kdo ví, jestli ho nezabal ten cápek, to teďka v tom kouku udíkal. Teda se vyděsil, že jo, a vzal roha. Ale i když jako... Kámo, tady bylo před chvílí zavřeno? Nevím, nevím, já už se v tom nevyznám, lidi. Já už se v tom normálně, regulérně nevyznám. Tak, skočíme dolů. Ne! Ne, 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 ne. Budem koukat takhle, jo? Budem šmírovat. Ale... To jsou ty pindourníci, kámo! To jsou ty dva s těma pindourama, vole, kámo, jak mě chtějí sežrat, zničit, uvařit. Chtějí moje ledviny, moje játra, no, víte, ne? Jak jsme je viděli na začátku. Ale oni o mě nevědí, ok? Oni o mě nevědí teď. Tě zaslechli. Prosím. Ježiši! Teď jsem viděl jeho prděl. Člověk s klackem, ale tak tohle je člověk se svým klackem. A proč by se vracel? Proč by se vracel? Já myslím, jdu pryč, tady nebudu ani minutu, ani vteřinu, ani sekundu. Tak, dobrý, asi jsme se jim nějakým způsobem dokázali vyhnout, díky bohu. Jdeme dál. Tak, teď musíme do toho třetího poschodí, no, za tím otcem. Dobrý den, klacko nosiči. Já s proměnutím jdu pryč, tak ahoj. Nemůže se dostat, nemůže se dostat. Tak, je v prdeli, prostě za náma se nedostane. Jdeme nahoru. Jsme ve třetím poschodí, dámy a pánové. Konečně po takové době jsme se už... To bylo. Co připosral já? K tomuto výtahu je potřebný klíč, takže musíme najít klíč, jak najdeme klíč, tak můžeme pokračovat dál. Nebo nechtěl tvoje vnitřnosti, ale tvýho fanfolína? Těma kámo, co mi děláš s mým pindourem, pro boha? No, mohl by ho sežrat, no, to je pravda, jo.
A když už mluvíme o tom žraní, jsme v kuchyni, lidi. Takže let's go. Máme tady nějaký krásný hrnce od Tefalu. Nějaký počálek. Půstu krve a svinstva, lidský maso, jo. Nic, co by vám chutnalo. Tohle nevypadá jako kněz. Protože ten cápek nevypadá zrovna jako kněz. A jako nevím, jestli za ním chci jít. Knězi? Kněz. Ale není ani nebezpečný, takže dobrý. Tady zamčeno. Někde ta šachta, že jo? Jo. A tady nám k hovnu. Nebo ne? A tak ničemu. Tak jo, zkusíme najít jinou cestu. Tadle není ta správná. Tady je to zamčený? Ano, zamčeno. Tam na té druhé straně si myslím, že se to zkoušelo taky, ale hele, radši to zkusím dvakrát, než zbytečně to neskusit a nevědět, jo. No dobrý, hele, jediná cesta je tam, tamhle stále. Kde mám najít klíč? Stejné náčko. Stojné náčko, děkuju za parfém, Michal a Kohn, děkuju za tři růže a Péťa. Děkuju za skvělý herní ovladač. Děkuju samozřejmě za sledování na Twitchi, ale konec už děkovaček, jo? Konec děkovaček. Jsou tady důležitější věci na práci a to ta, kam se mám dostat. Tentokrát. S tím cápkem nejde ani promluvit, jo? Třeba, hele, ahoj, hej, bráško, promluv se mnou, kámo, jo, hej, čus, nazdar. Kolik ti je let, jak se jmenuješ? No, nechce prostě se domluvit. Ale tady jsou ještě dveře, aha, ty jsem neviděl. Nic, dochází na baterie, krucinál, písek. Tak, ale tady už máme světlo. Je modlící se muž. Zítra je škola, já vím, zítra už vám nastává školní obdobíčko opět. Takže konec volníčka, no hele lidi, já vám samozřejmě přeju spoustu sil. A co nejlepší zítřejší den, no. Spousta lidí už třeba i dneska bylo v práci, takže tak, takže chápu, jak jste se museli cítit. Ale je to jenom o zvyku, no. Kámo, proč se tady každý modlí? Má rád déšť? Lujdo KKK, díky za follow. Ale musíme si říct jednu a tu důležitou věc. Uteklo to, co? Utekly ty svátky, ty jo. Na to, že když bylo 23. tak říkám, ty jo, ještě týden, že jo, týden to bude trvat, no a ono, hele, ejhle, bráško, Pojter má hnusný chodidla, ty pičo, hej kámo, on má, ne, ale tak tohle, hele, ale čete, tohle je raritka, jo, tohle je raritka, koukejte, on má jeden, tady měl uřízlej, druhý, třetí, čtvrtý, pa, jo, má pět prostě, no má, ok, jsem myslel, že má šest, no ale má hrozně hnusný nohy. Tohle není na žádný food fetish, jdeme pryč. Jdeme pryč, tady na tohle koukat nebudem. Hajzlíky. Protože tady není nějaká baterka. Nechcem šmírovat, ale je divný teda, že jedny společný hajzly a to pro ženský, pro chlapy, jo. Hezký náhodou. Další! Bráško, hej a dost, nechte toho, už se nemodlat, ne. Ale to, no a další a další. Já si dokonce sundal na to ty rifle. Tam se rád modlí jenom ve slipech. A ten má kalhoty. Bude díky bohu. Půjdeme se do další místnost. Ku podivu, modlí se nám tady chlap. Bych měl celý přes to okno. Já si to teď nepamatuju, tyjo. Hele, já ještě zkusím okouknout další místnosti, ale něco mi říká, že to okno je důležitý, no. Že my se potřebujeme někam dostat. Sorry, hoši, nenechte se rušit samozřejmě.
máte svoji hodinku modleníčka, tak se modlete klidně dál. Já tady jenom proběhnu a prokouknu místnosti. Tak, další spisy beru. Tak, baterka. Šupky dupky dup, raz, dva, tři, dup. No jasně, my se tady nedostaneme, takže hele, jak jsem si to myslel, musíme prolíst tím rozbitým oknem. Je mi nánku, tady nám to ale pouká. Tak, zaboukneme, šup. A mě nespadnout, jo? To bude snad vidět prdeli, ne? To já nevím, snad jdu dobře. No, nechtěl bych spadnout z té obrovský římsy dolů. A rozbít si hlavu. Tak, nenech se rušit, chlapák. Cool. Ahoj. God hates sickness. Já se do školy třeba extrémně těším, ale jako já věřím. Já si pamatuju, že když jsem měl delší volno, tak mě ve škole to taky nevadilo. Ale až začneš chodit do práce, tak věř mi, že to bude horší. Pane Bože! To jsou ty nahatý uchyláci, nebudem na vás koukat, nebudem na vás koukat. Jediný bys měl uniknout, abys jim to mohl povyprávět. Toto je tvůj předposlední akt svědka. Proroci vždy slibovali osvobození od smrti. A je to tady. Je to tady. Budeš sledovat mou smrt a moje zmrtvých vstání. A společně budeme svobodní. Jsi teď ve velkém nebezpečí. Opravil jsem. Výtah, odveze tě na svobodu a všichni budeme volní. Teď, synu. No to je kurva nic. Pane Bože! Pomožte mu někdo, ne? Nebo ty vole kurva, pohčíte ho, jenom polejte vodou. No, co mám nový cíl? Výtah, čas obere k hlavnímu východu, ale jak se tam mám dostat? Bože! Tipek se peče jak špekáček na ohni. Nic lidi, mizíme tady odsaď. Je to tady sere, kámo. Tady ten barák je prokletý, je to tady samý šílenec. Ne, ne, to je to prase! Kámo, máme tady poslední naháněčku. Ty vole, kámo, ten rychlej! Na to je mě tlustej, tak rychlej! Mám zvládnout tohle! Ne! Ne! Podvírej rychlej! Já měl jít do těch pravej dveří, já měl jít do těch pravej dveří, který byly odevřený. No nic. Druhý pokus. Číslo, dva. Hele, co musíme najít hlavně? My musíme najít nějakou místnost. Ty zapouknu. To už je takhle pasti, že jo? Sračka tohle. Tak blízko. A přesto tak daleko. Ne! Ty pičo! Ne! Já už jsem se úplně lehl, že se kouk... Dobrý, utekli jsme mu. Dominiku Pešto, díky za sdílení. Měl jsi vlézt zpět do té šachty? Taky pravda. A mu to mu úplně hráblo! Já vám říkám na rovinu, ten je úplně šáhlej, vole. To bude jenom o to mě zabít. To teda nějaký obrovský. To je troll. A potřeba bys vlézt do nějakého pokojíčku. No, jde sem! Zkusme se schovat.
Jo, zkusíme, zkusíme. Jinak Ryu, děkuju za sledování. Bude jak jen host. Já si vole nostalgie sledovat zas ten Outlast po tolika letech. Máme čas, teď máme čas. Nemáme čas! Nemáme! Já to fakt jako regulárně nedohraju, to lem háje. Kláro, děkuji za sledování, tez, zdravím tě, hosté, a dáme slováčku, zdar a sílu. Díky, díky, a Juli, a Vražbová, já už myslel Vraždová, čau Julčo, čejo, to by se docela hodila teďka, jako víš co, chápeš, Vraždová, tady se furt vraždí v téhle hře, takže dělo by to takový dobrý kodex. Takže tady máme i lidi, kteří se zítra do školy těší, jo? Ty kráso. No jak říkám, no, já jsem to měl taky, když už to bylo... No jasně, no počkej, jo, my máme... Já chápu už. Já už chápu, kam máme jít. Kurva, jdu po tu postel, ale my půjdeme tam, kam jde on, že jo, logicky. To dává rozum, že jo, odkud čel on. Tam musíme i my. Čau, zvejnej, čau, paj, asi, ček, no. Wow. Děkuju moc za sledování na Instagramu, díky. Tak, ale to by bylo. Ten týpek šel do hajzlu. Mě to doma strašně nebaví. Mám teda jsem zase takový ten typ, že mě to doma docela dost baví. Tak, hele, dobrý, pojebali jsme ho. Busta pane. Tak, dobrý, vysmáli jsme se mu dokonce. A mizíme pryč. Já myslím, že tohle je ta místnost, kam máme jít. Protože tam ty všechny byly a... Slepý. Chápeme se. Tak, já samozřejmě prohledám i ty hajzly. Ne z důvodu toho, že bych tady chtěl šemírovat nějaký holky, co zrovna kaděj, ale jde mi o to, že jsi tam třeba není baterčička. Zazvuky furt. Tak, dobrý, tady lavičky, klasika. Ideálně, my musíme asi podle mě tou šachtou se dostat pryč, že? Tady jiná další možnost už není. A tady mimochodem byl i ten cápek, co koukal na ten déšť, já vím, byl divnej, no. Ale jo, víme. Tak, jump sem, jump tam. No a musíme být obezřetný. Může se tady někde nacházet nějaký pindus, který nezrovna na nás bude mít chuť. Čauky, srdíčko, jo, šachto. Je to doma a baví, tohle zní prostě někde zaplatení. Tak. Já teď teda nevím, jo, klíč jsme vzali vlastně, dobrý, máme to lidi, hehehehe, doky, ukončíme hru, jo. Kolikrát jsem umřel, tyhle, máte někdo napočítaný? Si to pak schválně zkusím jako napočítat. Čauky, ahoj Luco, ahoj. Ty pičo, mám taky docela velký urostlý chlapák, se na to pomíjete, tyjo, mám takový. Ale my jsme bejr, ne? Ty, my máme holou hlavu. To jedem. To počkej, to není konec ještě. To není ještě konec hry. Teď si vzpomínám. Ono to bude ještě šílenější. Ne, my jsme, kámo, v té laboratoři vlastně. Ježíš, tady nás čeká, no ty vole. Kámo, hele, čete, já jsem před chvilkou tady zpíval nějakou písničku, jo, měl jsem radost z toho, že už jsem vlastně jako u konce. Jo, že už to budeme pak moct postnout na YouTube jako video a že už to budeme mít prostě za sebou. No to je kurva něco. To je teda kurva něco, díky moc za 1500 lajků. Ty královno. Čuhaj, tady je to hodně zaneřáděný. Tady se někdo pěkně vyřádil, jo. Noha, střeva noha, játra ledvina. Z něho zbylo úplný hovno. Nic tam dál.